Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího videa na kanále Jdeme žrát. Dneska jsem si pro vás připravil další díl z naší nejoblíbenější série, ve které ochutnáváme různé vojenské potravinové dávky ze všech koutů světa. A dneska to bude opravdu speciální, protože jsem si pro vás připravil MRE, o které si říkáte snad úplně od začátku této série. Tohle MRE je jedno z nejdražších na trhu, co se vůbec dá koupit. Samozřejmě, když bydlíte v České republice. Mluvím o německém MRE, o německé vojenské potravinové dávce, která se jmenuje Einmannpackung. Pokud náhodou taky ochutnáváte nebo se trošku vyznáte v těch vojenských potravinových dávkách, tak víte, že klasický německý MRE se dá sehnat v takový krabici. Tohle je, přátelé, úplně nový MRE, myslím dokonce, že se začalo vyrábět letos a je to jedno z těch nejunikátnějších MRE, jedno z těch MRE, které skoro vůbec nejde sehnat. A já jsem měl tu kliku, že jsem našel normálně aukci na eBay, když nějaký týpek z Německa, nejspíš voják předpokládám, se rozhodl, že to prodá. Ta aukce, vám řeknu, že byla jedna z nejaktivnějších, co jsem vůbec na eBay zažil. A ano, bylo to drahý, zaplatil jsem za to 49 eur, ale doufám, že to bude stát za to, protože vypadá to naprosto parádně. Obrovský balík, který vám rovnou zvážím. A tohle německý MRE váží 1786 gramů. Takže skutečně jedno z nejdražších, jedno z největších MRE. V rychlosti vám jenom ukážu balík, jak vypadá. Tady máme nějaký nápis. Je to menu číslo 3 Western, nějaký západní. Vůbec nevím, co by tam mělo být. Tady vzadu máme jenom nějaký technický údaje. A hodně zajímavá věc, že se potravinová dávka pro německou armádu vyrábí ve Francii. Tady vidíte, že minimální trvanlivost je až do září 2020, takže je to opravdu čerstvý. A myslím si, že můžeme začít s otevíráním. Doufám, že tam nic nepoškodím, že jsem tam nic nepropích, ale jsem mega zvědavý, co je uvnitř. Ty krásu, to je fakt hrozně moc. Pojďme si to všechno vyvalit. Ty krásu. Co to? Já si vůbec nepamatuju, že bychom někdy měli takhle obrovský MRE, protože tohle je fakt něco neskutečného. Teď máme jako první dokonce balíček papírových kapesníků, takže za ubrousky jednička. A pojďme se tím nějak postupně asi probrat a zjistit, co všechno tady máme. Mám tady nějaký plechovky, sušenky, kterých je hrozná spousta, 5 balíčků sušenek normálně. Nějakých sladkostí doufám, že tady budou. Tohle jsou budou hlavní jídla. Tak, mám tady seznam dokonce, což je super, protože podle seznamu se můžeme podívat, že tady máme 2 hlavní jídla, 3 pomazánky, 5 balíčků sušenek, 10 různých nápojů, 3 snacky, 1 žvíkačku, 6 cukru, 4 předpokládám mlíka do kávy a 4 balíčky se soli. Tady máme dokonce kolik to má kilokalorii a je to, přátelé, 3447, 118 gramů tuku, 507 gramů sacharidu, 24 gramů vlákniny, 78 gramů bílkovin a 13,5 gramů soli. Tak to je hodně slušný. Pojďme se mrknout nejdřív na tady ty 2 sáčky, protože jo, jak vidíte, tak v Německu nebo pro německý vojáky je určitě hodně důležitý pořádek, to znamená, že všechny ty nápoje, ano, všechny nápoje, všechny přísady, všechny cukry, sůl a tak dále mají tady v jednom sáčku. Tady v tom dalším sáčku máme rozpustné nápoje, limonády a tak dále. To ochutnáme až na konci všechno. Ale hrozně se mi líbí, že to není poházený jen tak, protože tady těch sáčků je dohromady asi 40 a byl by v tom hrozný bordel. Takže ten pořádek opravdu cením. Tady máme 2x vlhčený ubrousky. Myslím si, že dost kecu na začátek, pojďme to začít konečně ochutnávat, protože jak na to koukám, tak na to začíná mít docela i chuť. K těm sušenkám, který nám mají nahradit chleb, tak máme, jak jsem říkal, 5 balení. 3 z toho jsou slaný a 2 balení jsou sladký sušenky. Každý to balení má 55 gramů, takže nám to bude naprosto stačit. Jako první bych ke snídaní určitě ochutnal tady ten merunkový džem. 2 balíčky a 20 gramů každej. Jak se tak koukám, tak tady máme bohužel žádný příbor, žádný jako nůž nebo prostě vidličku, lžičku. Takže předpokládám, že každý voják má svoje příbory a to bude používat. Tak otevírá se to mega složitě, je to
hodně dobře zabalený. Dokonce tak složitě, že si to asi jenom propíchnem, protože jinak to prostě nejde. Takhle vypadá ten merinkový džem a myslím si, že si ho můžeme dát se sladkýma sušenkama. Chtěl jsem pochválit, že ty sušenky nejsou vůbec rozlámaný, ale jak jsem to otevřel, tak mi došlo proč. Protože jsou zabalený takhle do kartonu, který je chrání právě před rozlámáním a to je úplně geniální věc. Jakože tohle je tak promyšlený, sakra. Koukněte, úplně ideální sušenky. Ani jedna není rozlámaná. Jsou docela takový tlustý, jestli se podíváte. Tak tohle jsou hodně dobrý, hodně chutný čajový sušenky, na kterých bych si pochutnal třeba s čajem jen tak, bez džemu. Ale jelikož máme ten džem, tak to ochutnáme s ním. Přátelé, doufám, že teď jíte něco dobrýho. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to jde ochutnat. Úplně parádní. Jsou jako fakt výborný ty sušenky, sami o sobě, jak jsem říkal. Ten džem je taky výborný. A v kombinaci takový docela pěkný snack se spoustou cukru, který vás dokáže nakopnout. Mimochodem můžu směle říct, že tenhle džem je jeden z nejchutnějších, co jsme v MRčkách vůbec ochutnávali, protože je fakt výborný. Fakt mám z toho chutí to teď stopnout a ty sušenky s džemem dojíst až do konce, ale to bych byl možná předčasně přehraný, takže jdeme dál. Teď tady máme tři pomazánky, dvě jsou značky Apis. Ty nápisy jsou tady ve španělštině, ale předpokládám, že Paté Intenso je něco jako jemná paštika. Tady pokud vás zajímá složení. A to asi ochutnáme jako první. Tyjo, voní úplně krásně. K tomu si otevřem zase slaný sušenky, které jsou zase naprosto neporušený, protože lidi se to prostě naučili dobře balit. Tyjo, je to divný, ale fakt na to mám chuť, takhle se podívejte, jak to vypadá. Ta paštika. Trošku si namažem a ochutnáme. Tak to je hodně dobrá. Takovou paštiku si nechám líbit, žádný nepříjemný chutě v tom. Prostě rozmačkaná masová paštika. Ty slaný krekry mají takovou docela výraznou moučnou chuť. A jsou hrozně sytý. Jakože vám na docela dobrou svačinu stačí balíček těch krekrů. Tahle plechovka s paštíkou. A můžete se z toho klidně i najíst. Tohle je fajn. Německý MR minimálně na začátku vypadá, že bude hodně kvalitní. A to mě opravdu těší, protože si dneska pochutnám. Co tady máme dál? Crème de jamon York. A jestli to chápu zase správně, tak je to krém z vařené šunky. 80 gramů, tady máte složení. Takhle to vypadá. A otevřem si to. Nemá to nějakou extra výraznou vůni. Tak si zase, ježišmarja, to je úplně. Tak tomu říkám krém, no. To je spíš pěna. To je spíš pěna než ten krém. Takhle jemňoučky je to. Tak ochutnáme, no. Ty slaný sušenky jsou tak tlustý, že přebíjí veškerou ostatní chuť. Takže klidně si tu sušenku můžete namazat úplně tlustou vrstvou, abyste to aspoň pocítili. Má to trošku takovou šunkovou slanou chuť a chutná to skutečně jako hodně rozmixovaná vařená šunka. Docela fajn to je. A jdeme na poslední plechovku, kterou tady máme, to vypadá zase na desert. Protože, proč je to všechno španělsky? To mi řekněte. Normálně tohle je zase vyrobený ve Španělsku. Je to od značky Sol de Archena a je to vlastně ovocný koktejl nebo ovocný salát v nálevu. Fruit cocktail in light syrup. Takže ovocný koktejl v lehkém syrupu. Tak schválně. No, tak na to si vezmu lžičku, protože to vypadá opravdu hodně pěkně. Tam máme nějaký ovoce, nějaký třešně nebo višně, teď už to nepoznám moc. Broskev, hroznový víno, asi hruška nebo jablko. A pojďme to ochutnat. Tak tohle je bomba. Úplně luxusní ovocný kompot. Tohle je fakt parádička. Po dobrým obědě nebo po dobrý snídani, tohle je jako desert, to bych si nechal líbit. To ovoce úplně jemňoučký, úplně se rozpadá v puse. A je to hrozně chutný. Fakt je to výborný, což jste možná pochopili podle toho, že jsem to skoro celý už snědl. Ale tohle mě opravdu potěšilo. A jdeme konečně na hlavní jídla. Máme tady dvě, jak jsem říkal. Tohle je pasta with beef, to znamená nějaký těstoviny s hovězím masem. A tohle je pokrm, který se jmenuje cassoulet. Nevím, jestli tu čtu správně, je to francouzský pokrm, který jsem si musel dokonce vygooglovat. A je to vlastně pokrm s fazolí a masa, který vznikl ve Francii za stoleté války. To znamená něco s fazolemi a s masem a to slovo wurst mi napovídá, že tam bude nějaká klobása. Pojďme si to správně ohřát a pak ochutnat. A mezi tím, co se nám ohřívá hlavní jídlo, tak přichází ta asi nejdůležitější část. Ta část, na kterou se vsadím, že většina diváků, která sleduje sérii MRE ochutnávek, těší nejvíc.
dáme nějakou soutěž. Mám tady spoustu tady těch věcí, které teď aktuálně asi nepoužiju. A myslím si, že by mohli udělat radost někomu jinému. Ať už na ochutnávku, nebo jenom jako nějaký takový srandovní suvenýr z videa. Já vám tady navolím nějaký balík ze všeho, co tady je. Nějaký cukr, nějaká sůl, rozpustný drinky, káva, čaj. Ať tam máte úplně všechno. Přihodím sem čokoládu. Jeden ten džem, co mi zůstal, a řekněme dokonce i balík sušenek. A tady ten set můžete vyhrát. Stačí, když mi tady do komentářů napíšete, jaká série je vaše nejoblíbenější na našem kanále. A asi za týden náhodně vylesu jednoho z vás a pošlu mu tady ten balík. Losování budu dělat online na svém Instagramu, který máte tady, takže pokud ho nesledujete, tak to můžete klidně napravit a hodit mi tam follow. Pokud Instagram nemáte, nebo mě tam nechcete sledovat z nějakého důvodu, tak stejně výherci odpovím tady na jeho komentář a pak ho jí připnu. Takže takováhle malá random soutěž. Doufám, že někoho aspoň potěší a že si někdo pochutná na těch exkluzivních věcech, které se popravdě asi nedají moc normálně sehnat. Tak tohle byla soutěž a pojďme konečně na tu nejdůležitější, na hlavní jídla. Jako první ochutnáme asi ten kasulet. Nejspíš si to ještě nějak kasul nebo nějak tak, ale francouzštinu bohužel neovládám, takže to bude prostě kasulet. Já jsem si připravil takhle talíř, ať to máme aspoň trošku pěkný. To jídlo váží 300 gramů, co se týče kalorií, tak to má na 100 gramů jenom 126 kilokalorií. To znamená, že to je takový docela dietní jídlo, bych řekl. Pojďme si to otevřít. No je, to nevoní vůbec špatně. Ale vypadá to zvláštně. Všechno jsme si tady vymačkali. A víceméně, když se na to podíváme, tak jsou to vlastně bílý fazole a 3 mini párečky. Abych řekl pravdu, tak když jsem googloval ten kasulet, tak ten na obrázcích vypadal o trošku líp, no. Tohle jsou prostě fazole z párky, ale proč to nenazvat takhle romanticky francouzsky. Nicméně nebudem to odsuzovat předtím, než to ochutnáme. Pojďme nejdřív ty fazole. Jsou docela fajn, jemně užký, zase rozpadavý. Ta omáčka chytla docela výraznou chuť z těch párků, který teď taky ochutnáme. No, nemůžu říct, že jsou špatný, nemůžu říct, že jsou stejně hrozný, jako jsme měli v nějaký ochutnávce těch konzerv, myslím od Hame, nebo od koho to bylo. Ve srovnání s tamtěma párkama jsou tyhle úplně božský. Chutná je prostě jak obyčejný párky, ne nějak výrazná chuť, ale celkově jako jsem trošku zklamaný z tohohle jídla, který je prezentováno jako hlavní jídlo, protože je to jenom taková obyčejná konzerva. Teď jsem ochutnal nějaký kousek něčeho hrozně jemného, co texturově připomínalo trošku vajíčko, ale nevím. Ne, že by to bylo nějak špatné, ne, že by se to nedalo jíst, ale ve srovnání s tím, co jsme ochutnali předtím, i s těma konzervama obyčejnýma, který byly výborný, je tohle to hrozná slabota a čekal jsem fakt něco víc. Doufám ale, že aspoň ty nudle s hovězím masem, že budou lepší. 48% nudlí, 15% masa, 111 kilokalorii na 100 gramů a zase 300 gramová porce. Takhle pokud vás to nějak zajímá. Musím uznat, jako, že to otevírání vymysleli opravdu dobře. Že se to hrozně jednoduše otevírá a tohle už vypadá mnohem, ale mnohem líp než nějaký kasulet. A nejenom vypadá, ale i voní. Já vám to takhle přiblížím dokonce. Tady máme takový těstovinky ve spoustě omáčky, což je fajn. Tady nahoře jenom jsme měli to maso, kterýho není nějak hodně. Psali tam 15% z 300 gramů, to by asi odpovídalo, no, nějakých 45 až 50 gramů. Pojďme ochutnat nejdřív těstoviny. Nikdo, ani já, ani vy asi nečekal al dente. Samozřejmě jsou úplně rozvařený, ale co musím pochválit, takže ta omáčka je opravdu výborná. Připomíná trošku nějakou boloňskou omáčku. Ochutnáme maso. Není vůbec špatný, sice tam je trošku nějaká konzervová chuť, ale úplně minimální. A za mě docela v pohodě masíčko. Jak vidíte, jemňoučký, jedna to takhle zatlačíte a úplně se rozpadá. 100% je tohle mnohem lepší než ten kasulet, než to první jídlo. A jo, z tohohle bych se asi dokázal představit, že se najím a že si někde v terénu ji pochutnám. Tohle je opravdu dobrý. A myslím si, že přišel čas na čaj.
dneska taky ochutnáme. Je to jenom čaj, jo, jako není tady žádná značka nebo tak. V různých jazycích je tady napsaný čaj, té, tý a tak dále. A ten čaj si dáme, protože tady máme čokoládu. Mám tady dvě tyčinky z tmavé čokolády. Každá z nich váží 25 gramů a obsah kaká je tady 43%. Takhle se na to mrkněte, pokud to někoho zajímá. A na tu čokoládu, abych se přiznal, tak se hodně těším, protože trošku doufám, že bude výborná. Nevypadá nějak elegantně, prostě taková obyčejná čokoládová tyčinka. Ochutnáme. Tak jo, měl jsem pravdu. Opravdu je výborná, velmi chutná tmavá čokoláda a docela dobrý černý čaj. Takže takhle pěkně po jídle, jestli si chcete dát nějakou sladkost s dobrým pitikovým čajem, tak německý MRE se o vás postará. Lahoda. Co ještě dneska ochutnáme, je tady ten citronový izotonický nápoj, 20 gramový sáček, který se má rozmíchat z 250 ml vody. Já tady ty vody mám trošku míň, takže tam dám tak půlku toho sáčku, rozmícháme a ochutnáme. Na zdraví. Tak tohle není vůbec špatné. Čekal jsem, že to bude chutnat zase jako nějaký šumový prášek z lékárny od nachlazení. Ale tohle je docela fajn. Takový prostě citronový drink s docela výraznou citronovou chutí, která je úplně v pohodě a docela osvěžující. Jo, to se úplně dá. Tak přátelé, to se byla recenze německýho MRE. Docela jsem si dneska pochutnal, docela jsem si to užil. Hlavně ty předkrmy a sladkosti, ty byly asi úplně nejlepší na tom. Co se týče celkovýho dojmu, tak můžu říct, že nehledě na nějaký to horší jedno hlavní jídlo, tak německý MRE určitě patří k těm nejlepším, co jsme ochutnali. Já vám vyskočí jako vždycky naše tradiční hlasování, dejte mi tam vědět, co si o dnešním MRE myslíte, jestli byste si taky dali někdy třeba. Pro dnešek je to ode mě všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte jako vždycky na palec nahoru. Určitě se o něj podělte s kamarády na Facebooku, jestli na to můžou taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.